Bytový dům Veslařská, Brno Atypický bytový dům s nevšední architekturou je zasazený do krásné lokality v blízkosti historických vil z přelomu 19. a 20. století při ulici Veslařská. Doplňuje citlivě a zároveň moderně zástavbu na břehu řeky Svratky v jednom z nejžádanějších míst v Brně Jundrově. Klíčovým prvkem projektu je spojení architektury Polohy a vyváženosti vůči historické okolní zástavbě. V bytovém domě je šest apartmánů a 17 bytových jednotek. Parkování řeší krytá garážová stání v úrovni prvního nadzemního patra. Pět parkovacích míst, přístupných přímo z Veslařské, je také pod převisem druhého nadzemního patra. Tady na Veslařské nás náš klient pověřil návrhem takové menší, víceméně apartní bytovky. To místo je velmi silné, je to dáno samozřejmě s v těsné blízkosti, takže my jsme to navrhli tak, že dům je víceméně nenápadný směrem k ulici, ale celý se otvírá směrem k řece, což je ta hlavní devíza.